Dobré ráno, dobrý den, ahoj. Děkuju. Tak nominace na utkání v Americe je následovná. Je to Katka Siňaková, Kristýna Plíšková, Denisa Alertová a Markéta Vondroušová. Asi někoho může trošku něco překvapit, tak že by tam někdo mohl být, neuměl být, tak dá se říct, že s holkama, ze všema, o kterých jsem uvažoval, které v nominaci mohly být, jak jsem mluvil, a i asi by byly, ale vzhledem, a teď nebudu úplně konkrétní, kdo a co, ale vzhledem k doléčení určitých bolístek programu náročnému, tak mě holky požádali, jestli bych mohl, nebo s nima do nominace na Ameriku nepočítal, a samozřejmě člověk vyhověl, protože všechny tyhle holky, které přicházely v úvahu, toho odehrály ve Fed Cupu hrozně moc. I tak já se těším na to utkání, protože jedeme s mladším týmem, s perspektivním týmem, a na holky se, když ani jedna vlastně nehrála ostrý zápas ve Fed Cupu, tak se na to utkání těším, protože je to výzva po, myslím, že nevím, teď si nemůžu vzpomenout, kdy jsme nebyli favority. Ale vzhledem k tomu, co mám i za zprávy z Ameriky, sice to ještě není potvrzený, ale co mi říkal ten Danfield od Katky Siňakový, že se ptal, tak že by měli hrát asi v sestavě Van de Wege, Davis, Rogers a Mathexen. Tam taky není nějak extra zkušený tým naproti, když odehráli toho po něco víc, ale co jsem viděl, tak holky už některý se s některýma utkali se soupeřkama, takže s některýma to mají negativní, s některýma pozitivní, takže já se opravdu na to těžko nevším. Je to, jak jsem říkal, už je to výzva, uděláme všechno pro to, aby holkám se ta utkání jednotlivá povedly, aby se ve Fed Cupu předvedly, a vidíme, třeba na konci nám tam bude svítit trojka. Jedničkou týmu Katka Siňaková udělala velký skok na začátku roku v Číně, že jo, vítězstvím. A Katka je vlastně na žebříčku nejvíc, co kdy byla, jak ve dvouře, tak ve čtyřce, takže já doufám, věřím, že ji plně vytížím. A myslím si, že jako vzhledem k jejímu věku a jak postupuje nahoru, tak si myslím, že to je dobrá věc, a nantuce umí hrát. A už si odehrála aspoň ne sice ostrý utkání, udělala se v Ostravě čtyřku, tak aspoň trošku ví malinko, do čeho půjde. Co se týká Kristýny, tak taky, že od hráčka, která vlastně, já bych řekl, sice není možná teďko v této chvíli nejvíc, co kdy byla, jenom o pár míst, ale dá se říct, že myslím si, že velmi zlepšila svůj herní projev, že hraje lépe a stabilizovala se ty výsledky, že je to pravidelnější, a je to určitě, věřím tomu, že to není její konečný žebříčkový umístění, protože má určitě na to se dostat veš. Denisa Alertová, sice teď nevyšly ty dvě utkání, která hrála v Americe, v Monterey a v Bogotě, ale právě tomu, že hrála s Makarovou, a to nebylo úplně nejlepší. Ale vím a mám zprávy, že předtím, jak hrála v Číně, jako najednou po nemoci, po zranění, tak hrála velmi dobře. A co říká do tý, na utkání, na tréninky, na celý týden, výborná holka, byla vlastně nejčastěji ve Fed Cupu, takže a navíc si pamatuju, ještě tady třeba před dvěma lety porazila Coco, že jo, tady myslím hned na centru. Markéta Vondroušová, která má asi nevím, nejlepší skóre letos po Federerovi. Takže to jsem moc rád, že se jí teď povedlo se kvalifikovat v bílu, vyhrála první kolo. Je to jeden z talentů našeho tenisu a moc se na ten týden těším, a věřím tomu, že bude stálejší a stálejší členkou toho týmu. Takže teď se posunula letos, že jo, teď už má být ve dvoustovce, co jsem se koukal. Ještě to nekončí, takže uvidíme, kde bude vůbec na konci roku. Že? Vždycky, když je člověk první na světě v juniorech, to něco hovoří, když někdo 20, tak už je to jedno. Já si myslím, jestli někdo 15 nebo 50 v juniorech vlastně už nehraje, a když se někdo dostane na tu špičku, tak určitě tam jsou známky určitýho talentu, a já si myslím, že dobře, že se doléčila, začala hrát, až byla fit, a vlastně najednou zahrála obrovskou porci zápasů.
že vlastně vyhrávala, dostala se do finále s kvalifikací a následovalo znova dál, jako, že to člověk zvládne v hlavě, jestli počíne. Vypadá to, že hlad, a já jsem byl velmi, velmi milé, když jsem potěšený se s ním mluvil, tak měl jako velkou radost, takže což už jsem za to hrozně rád. Rozhodl jsem se takhle a že těch lidí je tam víc, kteří jsou třeba u ní na žebříčku nebo i před ní na žebříčku a vzal jsem aspoň někoho, kdo prostě taky, jako neříkám, že tam určitě všechny jakoby tam by mohly být a člověk se vždycky rozhodne podle nějakého pocitu, no, tak zatím domluvili jsme se minulý týden a teďko vyhrál 4 zápasy, tak to vypadá dobře. Říkám, těším se na ty tréninky a jeden z domů, to jsem, jak jsem mluvil s holkama, tak se těší na to utkání a říkám, porveme se o co nejlepší výsledek a může to být samozřejmě to vítězství, když ty a no něco větší zkušenosti a to něco větší, lepší žebříčkový umístění hraje ve prospěch soupeři, ale to by se to dalo hrát vždycky na papíře jenom, že kdyby to takhle vždycky dopadalo. Nevím, je to, ano, je to nejhorší povrch, když jsme hráli, když hrajeme proti Italkám v Itálii, jo, ale jestli proti Američankám v Americe a na Antuce, no asi myslím, že to jednokatka na Antuce hraje výborně, že jo, takže jako uvidíme, jak to bude vypadat. Ty programy samozřejmě je nabitej, teď ta Antuková sezona, jeden turnaj za druhým, že jo, no, tak teď tam to vyšlo prostě do Ameriky. Je to diskutabilní vždycky, vzhledem k tomu, že na IT se taky baví o tom, teď jsem měl dokonce nějaký, teď jsem měl mail, nedávno mi poslali, ať se ptám holek různě, co by vyhovovalo vlastně, kdyby jim vyhovoval, jaký termín, jako z různých variant, ten třeba to zrovna tohohle, zrovna semifinálového utkání, jo, jestli to neposunout po Wimbledonu třeba, jo, takže zase těžko mluvit za holky, každá na to může mít nějaký názor, že samozřejmě by to bylo, je to trošku by to i odpovídalo něčemu, že najednou by člověk odehrál ještě 2 Grand Slamy, že teď je semifinále po jednom mezi finálem a semifinále jsou 3 Grand Slamy a jo, no tak právě proto, že když byl, člověk viděl, že když byl zklamaný a ještě člověk říkal disciplinovaný, tak o to víc jako člověk samozřejmě vyhoví, protože pro to udělali hrozně moc, jo. Takže o to je jednodušší a já si myslím, že ten vztah má velký jako k tomu. Jako, kdyby to nebylo, tak jsme nikdy tolikrát nevyhráli. Fetka. Hlavně je dobrý, že máme další holky, který se můžou předvést a můžou to utkání úplně normálně zvládnout. Takže jo, jedeme tam s holkama, který jsou 30 něco, 50 něco, jo, kolem stovky a velká naděje, jo, takže jako, co by za to jiný týmy dali, že jo. Jakoby do toho režimu začlenit, jako kdyby trošku člověk začínal jakoby na začátku, tenkrát, když viděl ty nový tváře, tak asi, protože musí si uvědomit, že to, co teď bylo třeba automaticky, že ty to věděli, tak dát pozor, aby člověk je spíš, co se týká té komunikace, aby je připravil na to, nezapomněl na něco, co vlastně už věděl, že tam ty jako si na to vzpomněli sami, nebo to udělali sami, tak navést to, ale tak zase něco jiného a když to šlo na začátku, úplně když začal dělat kapitána, tak proč by to nemělo jít teďko, že jo.